Dnes ráno jsem odpovídala na otázky do jednoho časopisu a ta poslední z nich byla: co to je, co vytváří to nejsilnější pouto v dlouhodobém vztahu? Co opravdu propojuje dvojici a stará se o to, že ten vztah je pevný a stabilní? No a mě k tomu napadly hned dvě věci. Jednak záleží na tom, jak se ve vztahu chováme jeden k druhému, a jak komunikujeme své pocity a potřeby, jak vůbec dokážeme vnímat svoje vlastní pocity a potřeby, protože i tam často míváme deficit, kdy nenasloucháme tomu, co cítím a co potřebuji. A záleží na tom, jak komunikujeme. Jestli komunikuju o tom, co dělá či nedělá ten druhý, no vidíš, ty tohle neděláš, ty si tamto udělala, ty. A nebo jestli komunikujeme v duchu, takhle já se cítím, takhle mně se daří a tohle já bych potřebovala. Takže to jsou obrovsky důležité dovednosti vnímání sebe, vnímavosti i vůči druhému a komunikace, které jsou ve vztahu důležité. Ale pozor, to je důležité v každém vztahu, i v přátelském, i v pracovním a v dalších rodinných vztazích. Jenže partnerský vztah je něčím jedinečný a výjimečný. A možná tušíš, že to je sexualita. To je současně i to nejsilnější pojítko ve vztahu, pokud dobře funguje. A to současně bývá i nejsilnější odtok energie ve vztahu, pokud to skřípe. Pokud například jeden z partnerů dělá sex se sebezapřením, já to vydržím, aby byl klid. Nebo se sexu vyhýbáme, protože se mi nechce, protože nemám náladu, protože se mi nepostaví. Nebo v sexu předstíráme. To je úplná zkáza. A to vede k tomu, že si sex dříve nebo později zprotivíme. Opravdu si jako zhnusíme partnera a v horším případě i sex vůbec. A současně, když je sex nádherný a vyživující, tak bývá tím, co nás do vztahu propojuje. A nebo, když jeden z partnerů, třeba i vlivem dlouhodobého sexuálního deficitu, naváže intimní kontakt s někým jiným, někdy i v tom duchu, tak vždyť o nic nejde, tak může dojít k hlubokému láskyplnému propojení. Takže já říkám, že je to právě sexualita, nebo ještě lépe řečeno intimita, která má tu moc nás obrovským způsobem otevírat, vyživovat a vztahově propojovat do lásky. A proto je velmi důležité, abychom o intimitu pečovali. Ale zase pozor, není to jenom o tom, že všechno vrhnu na toho druhého, no tak se musí víc snažit, musí mě líp hladit, musí mi víc kouřit, musí, já nevím co prostě, on je neaktivní, ona je odmítavá, blá, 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 blá. A tam je často klíčem uvědomění, že jsem to já, kdo prožívá v těle. Jsem to já, kdo je zodpovědný nebo zodpovědná za svoje vlastní prožitky v těle a za své vlastní potěšení. A mnoho z nás, mužů i žen, zejména žen, vůbec nezná kapacitu potěšení, ale mužů taky. To, co považují za potěšení, je velmi povrchní způsob uspokojení sexuálního. I když to může být dobrý, ale je to jenom špička ledovce. Protože jako společnost my nejsme dostatečně vzděláváni v oblasti svého těla a sexuality. My jsme vzdělaní na to, abychom se nenakazili a abychom nesplodili potomky, když nechceme. To je sexuální výchova na školách a neposunulo se to nikam dál. Vůbec nejsme vzděláváni v tom, jak vnímat svoje potřeby, jak komunikovat svoje potřeby, jak vnímat a komunikovat svoje hranice, jak lépe chápat toho druhého, naučit se znát jak svoje tělo, tak ale i určité zákonitosti kolem mužského a ženského prožívání, protože tam často máme odlišné tendence a preference. No a už vůbec nejsme vzdělávaní jako společnost v tom, abychom využili ten velmi silný potenciál sexuality
nás otevírat, sytit láskou a dokonce je tam i kapacita přesahu. Protože když je sexualita opravdu silná, uvolněná a otevřená, tak nám jednak podporuje naši tvořivou schopnost a schopnost manifestovat a současně nás otevírá do propojení a do pocitu jednoty. Takže někteří pak mohou zažívat i určitý spirituální přesah. V neposlední řadě chci zmínit to, že ve chvíli, kdy jsme ukotveni ve svém těle, kdy jsme usazení ve své sexualitě, tak jsme napojení na zdroj své životní síly a také své vnitřní síly a vnitřní moudrosti a určité jistoty, protože my jsme mnohem víc propojení se sebou, s tím, co je, s tím, co chci, s tím, co nechci. A nepotřebujeme se tolik ptát venku, nemáme tolik pochybností, protože my víme a cítíme v těle. A tohle vědění, tahle jasnost se objevuje skutečně jenom, když jsme usazení ve svém těle. Ne když lítáme někde v myšlenkách, ale když vnímáme v určitém prostoru ticha v napojení na svoje tělo. Takže zdravá a živá sexualita nám dodává obrovskou sílu a ve výsledku se také stává ukazatelem životního směru. Tohle vidím znovu a znovu u těch, kteří absolvují výcvik Kortač, který je zaměřený na práci s tělem, masáž, dotek, pohyb, dech, hluboké propojení se sebou v těle, ukotvení se ve svém těle, otevření srdce a spolu s tím se mnohem z nás začne zobrazovat naše životní cesta. Protože najednou jsme spojení s touhou srdce, jsme spojení se svou tvořivostí, jsme spojení s místem síly v sobě a to nám dodává určitou jistotu. A spolu s tím přichází i nekompromisnost. Už nechci žít život, který mi nedává smysl. Chci žít něco, co mi dává smysl. A díky tomu se skrze napojení na své tělo a radostnou část své sexuality víc a víc rozevírá naše životní cesta. Taková, která nám dává smysl a která nás baví. Takže to opravdu stojí za to. A já vás moc chci zvát k tomu, abyste se na sexualitu nedívali pouze jako na partnerskou záležitost, ale jako něco, za co nese zodpovědnost každý z nás. A všichni vlastníme svou sexualitu. Ať máš nebo nemáš partnera, jsi sexuální bytost. Když jsme tímto způsobem ukotvení ve svém těle a ve své sexualitě, tak to máme mnohem jednodušší ve vztazích, protože dokážeme lépe komunikovat, neočekáváme tiše, nejsme jako oběť, nemáme pocit, že ten druhý by něco měl poznat.